Tak tady máme nějaké lovecké hroty, samozřejmě z Číny přes AliExpress. Ještě jsem nikdy s nimi nestřílel, tak zkusíme jeden našroubovat na šíp místo toho tradičního terčového hrotu a uvidíme, jestli to bude lítat tam, kam má. Zkusíme jenom nějakou kratoučkou vzdálenost, jenom nějakých 10 metrů třeba symbolicky, ale zajímá mě, jestli to bude vůbec fungovat. Takže tohle je klasika terčový hrot, ten, se kterým se běžně střílí do terče na soutěžích a tak. Tak ho odstraníme. Musíme ho odšroubovat. Tak, jo, je pryč. A tohle je tady tenhle žiletkový. Ten tam zkusíme přidělat. Takže opatrně. Tak. No, vypadá to teda nebezpečně, mrkněte na to. To už na pohled je teda jako děs. A teď s tím zkusíme teda střelit na těch 10 metrů. Tak tam je vpředu kostka na 10 metrech. Tak zkusíme střelit do toho žlutého středu. Tak je vidět, že to okamžitě lítá o několik centimetrů doprava. Takže zatímco s tím terčovým hrotem se daří na těch 10 metrů určitě většinou trefit ten střed, tak tady je vidět, že to prostě o nějakých třeba 6-7 cm uhnulo doprava. Hold je to úplně jiná váha toho hrotu, celého toho šípu tím pádem. No ale taky je vidět, jak je to tam teda pořádně zaseknuté. Jsem zvědavý, jestli to vůbec dostanu ven. Takže šíp jsem sice vytáhnul poměrně snadno, to jsem ani nečekal, ale jak vidno, tak ten lovecký hrot, ten prostě to nedal, ten to nezvládnul, jo. Takže ještě jeden postřeh tady. Teď, když jsem obešel tu terčovnici z druhé strany úplně, tak koukejte, tady v tom pařezu za tou terčovnicí je to zapíchlé, jo, takže evidentně ten šíp proletěl úplně durch tou kostkou a zapíchnul se v tom pařezu. Takže síla tam teda je.